Takže, prosím vás, je pátek. Kolikátýho? 28. června. Vysvědčení se dneska dávalo. No. A tady bývalí žáci mě pozvali na bowling. Já jsem přemýšlel, který to jsou, tak prosím vás, tohle. Je tady až. A to, co si pamatuje, když se řekne základní škola pro úspěch? Co se tím vybaví? Jenom straight Luzka. Jenom straight Luzka a úspěch nějaký. Tak samozřejmě memoriál. Jsme vyhráli memoriál ve fotbale. A sportuje žádný nikotinový, jak je elektronický cigarety. A to hezky sportuje a žádný krok. Bojíte se, ukažte to. Ne, alko, vyrál. Tak. Honza taky boxer, sportuje. Co se ti vybaví, když se řekne Troustovická škola? Chycení odpadku s váma. Jo, to je hodně. A co? Filip. Hrošiáda jsme jeli. Hrošiáda? Co jsi tam dělal za to? Běhali jsme jeli. Borci. Borci, vidíte? A teď budeme hrát bowling. Kdy jsi hrál na půlce bowling? Boxuje furt? No, boxuju, tak to může být třeba 6 let. 6 let, tak asi vyhraješ. Ty? Půl roku. Půl roku, kdy jsi hrál na půlce bowling? Já myslím, že bych byl pan naposled na Vajkovic na rozeninách, jo. A on prohrál a to mě už nikdy nepozval. A kolik jsi nahal to? Znám, jo. Tak prosím vás, tak si přiťukneme na věční sportování, žádnej plán. Mirel. Víďa už to nastavuje, jdeme na to. Ten se obouvá. Ondrák, ježiš, ten neumí tkaničku už z toho, jak boxuje do pytle. Ale máme tady picičku a jdeme na to. Víďa, na kolik se cítíš bodů? Dáš na 100? Určitě. Určitě? Kolik ty? Na kolik se cítíš? 3-0 dneska, Víďa. Jak? 3-0, kolik se bodů? Fíďu nám odvez Izik, to je taky výborný chlap, jde na vejšku, to jsem naučil dokonce i matiku. Tak jak to hodnotíte dneska, výkon? Tak samozřejmě jsme vás porazili, no. Minimálně o 100 bodů. Hlavou hráli hezky. Vidět, kdo to umí líp zkoumat. Přesně. A je tady výzva na odvetu v kulečníku, takže příště
to se hraje tam tím, jak tam šťouchá. Jo, tak to taky umím. Takže tam, prosím vás, tam se s koulema nehází, tam se do nich šťouchá. Takže děkuju klukům za příjemné setkání. Jsem rád, že přežili pubertu bez trvalých následků, že mají sebekázeň a budu doufat, že jsem k tomu přispěl i já. No a těším se na setkání s dalšími, se kterými budeme moct zavzpomínat na dobu, kdy ve školství byla i velká legrace, který je dneska už čím dál méně. Za pozvání. Ono v úvodu zaznělo, že země našeho typu nemůže být úspěšná bez dobrého vzdělávání a výzkumu nebo inovací. Já myslím, že to ten výrok musíme trochu opravit, že vlastně žádná země dneska nemůže být úspěšná bez vzdělávání a inovací, protože potřeba si uvědomit, v jaké žijeme době, že to je doba, která z velké části je formována technologiemi, více než vlastně kdy jindy, a z velké části i technologiemi, které mají nějaký digitální rozměr nebo základ, který vlastně jako boří v řadu těch omezení, která dříve byla. No a co potřebujeme? Já vypíchnu několik aspektů, které možná jako zasáhnou i ty základní úrovně vzdělávání. My potřebujeme změnit vlastně pohled, a to je v podstatě změna, která se odehrává za vlády Petra Fialy. My měníme pohled na to, co je úkolem vzdělávacího systému, kde ten tradiční pohled říká, pojďme rozdělit lidi na ty, kteří na to mají a kteří na to nemají. Kteří na to nemají, tak ti půjdou něco dělat rukama, ale dneska vidíme stále více těch profesí, kde tradičně vlastně tito lidé šli dělat, je automatizováno, je vytlačováno robotizací. A my říkáme, pojďme vytáhnout co největší počet lidí, co nejdále. Ať prostě se jednak z hlediska jejich osobnostního rozvoje, jednak z hlediska jejich gramotností a znalostí, abychom vlastně měli ten půl lidí, těch talentů, co největší. I abychom odhalili talenty třeba z prostředí, kde dříve ty rodiny vlastně v tom systému, tak jak funguje s velkou mírou závislosti na tom, jaké vzdělání a zázemí mají rodiče, tak by se ten talent neobjevil. Potřebujeme zachytit každý talent. To je první věc. S tím souvisí takové ty praktické aspekty, co děláme v revizi rámcového vzdělávacího programu, důraz na gramotnosti, aby prostě jsme měli co nejvíce nejlepších, co nejméně nejhorších z hlediska funkčních gramotností. Dneska to tak úplně není. Máme příliš vysoký podíl 15-letých dětí, které vlastně nemají tu dostatečnou úroveň funkčních gramotností. A přinášíme tam taky akcent na osobnostní rozvoj. Prostě potřebujeme, a teď nedávno byl výzkum, vlastně dělaný v zemích OECD, ze kterého vyšlo, že naši žáci jsou třetí od konce v tom, jak si důvěřují a jak jsou kreativní. Zase, potřebujeme prostě odšpuntovat ten lidský potenciál, změnit vlastně mentální nastavení, tak aby ti lidé neměli pocit, že se mají oni vejít do nějaké škatulky a prostě, že odhalujeme jejich talent, umožňujeme jim vlastně nalézt to, co umí. To je jedna věc, na to navazuje řada opatření ve struktuře středního školství, kterou upravujeme, tak aby odrážela, pan premiér to říkal, že prostě velká část i těch dnešních maturantů jde na vysokou školu, to je dneska základní role, kterou očekáváme od středoškolských maturitních oborů, že prostě jsou vstupenkou na vysokou školu. Druhá věc je, potřebujeme za mě vlastně významnou a mezinárodně konkurenceschopnou, a tu zajistí jenom důraz na tu excelenci, kapacitu vlastně v těch klíčových odvětvích, kde se odehrává ta technologická transformace, ta se odehrává kolem tří věcí. Kolem vlastně atomů, to je i velká část prostě práce s fyzickými materiály a tak dál, kolem informací v podobě bytů a v oblasti DNA. Na to v poslední dobou, jako myslím, v České republice více třeba mluvilo o life science a biologii před 10-15 lety, když vznikal CEJTEC, než se o tom mluví dneska. A byla by chyba na to zapomínat, vláda na to určitě nezapomíná, ale ve společenské debatě by to mělo znít, že pravděpodobně vlastně velká část těch řešení s nejvyšší přidanou hodnotou, nejenom v oblasti soukromého sektoru, ale i veřejného sektoru, třeba ve zdravotnictví, bude na nějaké kombinaci umělé inteligence a
biologie. A třetí věc, která k tomu přistupuje, to je vlastně to zázemí. Potřebujeme být silní v polovodičích, protože jinak nezvládneme vlastně ty datové přenosy, na kterých to stojí. A potřebujeme, a to myslím, tam taky musíme měnit tu perspektivu, potřebujeme mít energetickou bezpečnost. A jenom k tomu řeknu, my přemýšlíme hodně, když se diskutuje o energetice, tak jako většina lidí má tendenci to poměřovat vlastně tím, jaké energetické potřeby vidíme dneska. Ale my si musíme představit a domyslet, že taky se rozvíjí kvantové výpočetní postupy a jiné věci, které samozřejmě významně zvýší výkon i těch oborů a možnosti těch oborů, o kterých jsme mluvili, ale taky zvýší jejich energetickou náročnost. Takže musíme plánovat vlastně energetické zdroje takové, které ještě převyšují vlastně tu potřebu, kterou nějak vidíme dneska. Není to jenom o tom, kde budeme nabíjet všechny ty elektromobily, pokud se prosadí elektromobilita, ale i o tom, jak utáhneme vlastně velmi výkonné výpočetní technologie, které přijdou třeba za 20, 30, 50 let. Takže to je vlastně ta perspektiva, kterou se na to musíme dívat a musíme na to být připraveni v nějaké míře bezpečnosti vlastně jako země.